Ale už si nenahrávají, hodně půjče. Máš tady v pondělí. Nevím. Proč? Co tam? Jdi do prdele. Tady jsi ho myslela, natočně. Jdi do prdele. Někdo jim o tom spisu musel říct, co mi to přišli. Teď to jedeš na mě, co nevěděš na naše rádi. No právě, že jo. A ty jsi stejně Rigne. Jo, mám se stetovat nebo co? Když nebyla tak zajímavá. Omluvíš se hlavně, jinak nikam nejdu. Hej, a dost. Nedá mi pokoj. Člověk nemůže sedět chvíli v notebooku, v klidu, střízlivej, po opici. A já nepůjdu natáčet, co se stane. Ty jsi statečná holčička. Nikdy se nebojíš pravdy. Můžu si to pak hodit na internet. Ne. No ale já s tím počítám. Jdi do prdele. A mluvila o Kerce. Dám to na Facebook. Nedáš to na Facebook. Sáska? No, já se nesázím, sází se cigáni. Třeba to poslal někomu mailem. Vole, nech mě bejt, vy jste to kuře potetovaný radši. Teď už nevíte. Nejspíš druhý vyděrač. Ty vole, tak co? Jdi spát. Tim Holzman. Půjdem Vlastní ven. sestra nenechá mě bejt. Půjdem ven. No, takhle spolu, jo? Co ti dělat osporu všude? Já se taky nebudu malovat, budu hnusná. Dík. Hej, nech mě už, ale dobrý. Ty vole, nenechá mě bejt. Si nemůžeš z toho ani zapálit. Hele, váž si toho bez tebe celebrita. To je fajn. Mám se skvěle. Mám se skvěle. Ještě ti do toho můžu zarepovat, jestli chceš. No, šup. Někomu se zřejmě znervuje. Záměrný úplatek.